Když vaše starosti bych chtěla mít, vy jste fakt trapný lidi, opravdu. Vaše starosti bych fakt chtěla mít. A že chvíli keci děvenko a pojď do Bananového ostrova. To ti říkám na rovinu. Taky bych chtěla tvoje starosti, žádné nemáš. A už tě mám dost. Peníze za odběry nevracím, jo? Takže s Bohem. A tě plný zuby. Ahoj, Anetko. To jsou lidi, Anetko, co? Já nemám starosti, o to by si viděla, kolik já mám starostí, frajerko. Víš, prd o mých starostí, tak se nestarej. Jo, a jenom vysvětlit těm, co mají keci, proč mám v kuchyni přes den zataženo. Protože když roztáhnu, tak naproti tam dál v louce, tak má nějaká paní, starší a pán, mají chatu a je sem vidět, proto jsem zatáhla, nechci, aby mě viděli. Včera jsem si psala s psycholožkou, 18. dubna k ní jedu a dokonce mi dala i jména, musím tam zítra zavolat, teď už je pozdě, zítra tam budu volat, dala mi jména 2 psychiatrů, co by mohli brát ještě pacienty. On mi dal ultimátum, přítel. Pokud nechci ho ztratit, tak za sebou musím začít něco dělat. A to má pravdu. Kytara! A včera, lidi, jestli to víte, měl svátek můj přítel. Jo, dneska má... Počkej, včera bylo Josefa, nebo dneska? Ano, včera. Včera, jo. Adelko, jak jste to oslavili? Svátek. Oslavili tak, že jsem mu to zkazila. Ne, jak to... Ne, jak to? Když to už musí brát, ne? Do toho šel s takovýhlema náladama. Proto půjdu i k psychiatrovi. Hele, věděl, jaká seš, tak jako co. Jo. No, ale tak jako chce už klid, že jo. Tak Jako, jo. já to řeknu jednoduše, já mu i ošklivě nadávám, že jo. Ale Adélko, něco jsme si slíbili. Teď on se to mojí psycholožky zeptat, jako jestli jsem jakoby nemocná, nebo to je ve mně. No jasně, no. To máš nové tričko. Pozdravím, vyřídím. Ale to je starý oblečení, ale já zjišťuju, jak jsme se přestěhovali, co mám všechno za oblečení. Akorát, co se přítelovi nelíbí, ale mně se to líbí, já to vyhazovat nebudu. Jak mám toho Miky, tu modrou mikinu, a jak mám tu bílou mikinu Disney, to se mu nelíbí, no. Je moje 35 a on nechce, aby s tím chodila s ním ven, že jo. A hlavně, kdo o mě mluvil? Já říkám, to si děláte srandu. O mě mluvil Tommy Okamura. Proč? Jak to? V čem? No, protože Jakubíra v nějakém rozhovoru měl ukázat, nějakého influencera ukázal mě. Tak hlavně, že tě nechtěl do kampaně. Ne. Ale jsem lidi z toho nervózní, protože jedeme na ten gala večer, no. Čeho? Red Face. No, mě jediný, co vadí, a tomu se tady vyjádřím osobně, to teďka vydal o mém přítelovi za video Kopačka a to už jako s proměnutím podělal, jako když to řeknu slušně. To už chlapeček podělal. To, že oni, ty reakční kanály, oni dělají reakce na mýho přítele lidi a neznají ho osobně. No tak ty vypadni, Olivie, ty táhni, když to řeknu na rovinu, vypadni. Táhni, Olivie, ty si u mě a u Pepy skončila, ti říkám, jdi si za Řepinou, prosím tě, požalovat. Jdi, utíkej, že Řepině žalovat, prosím tě, a vypal. Takovou holku tady nechci. Ona není v pohodě. Ona to tak jenom hraje, ale přitom pomlouvá u Řepiny. Aha. A Řepina mě tak štve, protože ta si furt vymýšlí, že je moje biologická máma. Ale kdo je nejhorší lidi, toho chci odstranit z YouTube, tak je Fedet. Svátek. Jo, svátek, a jo, vlastně. No ten svátek jsem mu zkazila, no. Jak to? Protože jsem měla hodně ošklivou náladu. Nevadí. Každý máme občas špatnou náladu. No tak nemusím mu nadávat, víš co. No a jaký je on, jakože urazí se nebo je v pohodě? No spíš chudák brečí. Ahoj, zlato. On je ryba? Asi jo. Se jmenuje Riko, tvůj přítel. Zlato, nechceš si tam dát. A zlato, Vaneska je tak, která mě bude dělat ty vlasy v tom salonu.
A do práce půjde příští týden, myslím. No, on měl dovolenou. Jo, aha. Hovor na hovoru práci, ale byl po telefonu a dobrý. No jako je pravda, že v minulosti, než jsem začala na sociálních sítích zlato, tak jsem pohovory měla taky přes telefon. Ty jsi mi řekla, že včera tvůj přítel měl pohovor a že proto nevíš, jak budete jezdit do Prahy, jenom jsem to tady nechtěla říct. No do Prahy jedeme to v sobotu, no. Jo, protože on tam jde do nějakého podcastu. No a Jestli to říkám dobře, zlato, to je nějaký podcast ohledně ty šikany, viď? Na tom internetu, myslím. Jestli se nepletu. Ano, jo. Zlatí, budeš moc za ty 2 týdny jet do Prahy se mnou? Určitě pro tebe všechno, jo. a máš tady v tom novém bytě myčku, nebo ne? Ne, musím si koupit a počkej. A tady na to místo, že se tam prý nějak to přivrtá, tak se dá dát myčka. A plánuješ tam být jako dlouho v tom městě? Líbí se ti to město? No. Tady to ještě horší jak v Bílině. No tak, Fakt, jo. tak to nemá cenu si kupovat myčku, to je strašně drahý. Ale zůstaneme tady, protože tady bude mít práci dobro. Jo, tak super. A já ven stejně nechodím, takže. Ale hlavně, ať se ty cítíš dobře doma. Přesně. Cítím, no. Akorát si časem musíme koupit jiný nábytek, tady je trošku to ještě starší, ale jako můžeme být rádi, že nám majitelka tady něco nechala, že jo? Aby jsme nespali na zemi. Protože on spí na rozkládací sedačce a já spím na posteli, co už v tom obejváku byla. Jo. Máte větší byt než v Praze? Myslím, že to je 3+1. A hlavně z toho bytu v Praze mě vyhodil ten makléř. To nemůže makléř, majitel, ne? Ne, makléř mě vyhodil, protože tam nastěhoval Ukrajince. Protože on ten makléř nechtěl, aby o mě věděl majitel, jako co dělám za práci, tak makléř byl můj majitel. Aha. Zlato, oni to udělali ošklivý fake účet, že já něco z Golfistu, když ho neznám osobně. Ale zlato, počkej, já tě neviděj, počkej. Ale já jsem tě věrná, chápeš to. A tvůj přítel se jmenuje Já taky. ti dám hajzolky. A tvůj přítel se jmenuje taky. Co? Počkej. To má přezdívku poslední, jo. Proto já mám na krku 2 písmenka, protože on má 2 jména. Jako? On se jmenuje Pepa a Josef. Aha. A Riko je teda tvůj pes, takže on se jmenuje jako, on má přezdívku jako psa, chápu. Jo. A viděla jsem, že tady online můj přítel tak může začít blokovat komentáře. Co dostal přítel k svátku? Obejmutí a pusu, ne? Dostal dáreček k narozkám, když měl. Já nejsem těhotná, já budu těhotná, až se vyřídím své psychické problémy, prosím vás. Ježišmarja, to přítele pronajme, stej může chodit na záchod, jak chce. To jsou otázky. Bože. Jo, koupím si myčku, až na to budou peníze, protože myčka není levná. Ale mě se to pak musí domluvit, že to není můj byt, aby jsme to tady mohli udělat, tu myčku, že jo, vedle toho sporáku. Vyváž Pandora náramky, jsem to na streamu ukazovala. Jedna taška Pandory je tamhle a druhá taška Pandory je tamhle. Neposlouchejte vůbec ty reakční kanály, že jsem to dala pryč od kámošky, bych Pandora náramek pryč nedala. Proč dáváte také videa na YouTube? A co? Tak jsem v restauraci natočila záchod, co vám vadí, jako. Ježišmarja lidi. Některé záchody jsou náhodou fakt hezký. A navíc lidi, když tady chcete furt řešit to muzeum v Praze, tak tady opakuju ještě jednou. Já jsem si psala s oficiálníma stránkama na Instagramu. Oni o tom vědí, že jsem to věděla. Ale jediný, co jsem se s nima domluvila, že to nebudu mít zpeněžněný. Že za to video nebudu peníze. Takže jsem dala pryč zpeněžnění. Proč je Marlenka a Olivka v bloku? To je jednoduchý, protože donášejí řepině. Hele, a proč jsi vlastně šla, ty jsi byla v té Bílině, jsi měla svůj byt, ne? Nebo jsi tam byla v Trnavě?
No a proč jsi šla z vlastního do pronájmu? No, já se o tom moc nechci bavit, ale prostě bývalý jeden mě k tomu donutil, abych prodala ty byty, aby jsem neměla nic svýho a hlavně moc z toho chtěl mít peníze. Aha, šušmarja. Protože víš co, ono to nedává moc, a hlavně Bílina byla jak daleko od Prahy? Hodně. Hodně? Jo. A teď jak bydlíš, tak to je jak daleko? Já si myslím, že hodinu. Jo? Myslím, autem, Tak to no. není ani tak A daleko. Marlenka mi psala, taxí, golfisto, blokní, Marlenka a Olivka, to jsou 2 zrádkyně. Bílina je u Teplic. Ne, není. Bílina je kousek od, jak se jmenuje ta vesnice, ta jedna, co tam je. Ty brďo, tam bydlí Šajna přece, že jo. Ty brďo. Jo, Duchcov. Je to kousek od Duchcova. A Teplice nejsou zas tak kousek od Bíliny. Nejsou lidi. No nekecám lidi, když jsem v Bílině asi bydla. Chtěla jsem jet do Teplice, musela bych autobusem, že jo. Tak pěšky to asi není tak blízko, že? Ale jakoby autem to asi bude blízko. Lidi, přestaňte mi tady opravovat, jo. Nebo tak ty komentáře zase vypnu. Fakt zase mě začínáte štvát. Lidi, já ani nevím, že tady teďka bydlím je nějaká zoologická.